Nazdar. Psychopati. Yes, of course. Aktuálně máme půl 11. Krásný san, sleduj to. Najsobní to počasí. Po páteček mě psal, že se zbudil a už se i vykakal. No a půjdeme tedy se podívat na malacké herce. Už nějaký nejdem? Yes, a sleduj to. Můžeme ukázat pro fanoušky opátka, jaký tady má krásně na klízíno. Tady tady se vlastně i kaká na zemi, perfektní. To jsou moje blitky. To je vole, to. Perfektní. Hrozný smrt, ale. Jak už je herecký. Speciální herec. Tak. Jdeme se nějaký hadros a jdeme se podívat i. Najdeme herce? No, doufám, to jo. Sejmeme herce. Koho? Ty si těším na herce. Jo, těším. Tak, jdeme si svoje propriety, jdeme si takzvaně. Kondomos, kdyby náhodou. A my jdeme dělat. Co? Nějaká pěkná hrečka. No, kdyby náhodou. A máme tady klasické Vajnos. Ne, úplně klasické, ale tato stojí zhruba 2,25 euro. Pana tak? Koruna zhruba. Yes. Když se zavoláme pana Bolta, máme toho Five. A půjdeme na to, klasicky. Jsem taky marný. Jsem zase 25 hodin, že byla ještě samozřejmě. Jako vždycky. Jako vždycky. Tak máme tady pana Bolta. Je to krásné, rychle. Hello. Hello. Borec, rychlovka. Rychlovka to byla. Tak a jedeme směr herce. A už se tady řeší o moříčko, kde pan Opátek bude trénovat na clash a vlastně v jakém stylu. Váha a tak dále, to se budeš mít. Já se ani nevím, bude mít. Jedno, to jsou malé věci, to nějak dáš. Výhledově. Výhledově. Den je jak malovaný a vlastně i možné, že pan Opátek bude také vymalovaný na kleši. Různými barvami. Některá chlapák vůbec neví, co to ani jsou homeless people, takže to je minimálně zvláštní. Tímto směrem jsme asi jeli včera, ne? Eriku, nezdá se ti? Všechno stejné, no jo, nevím, ale je to prostě je ostrov. Je to minimálně zvláštní, že jsme na ostrově, to znamená, že všude okolo je moře. Jo. Vypadně u nás je minus 10 a sněhánky. Tady aktuálně dneska bude asi 25, si myslím, že bude určitě. Kaktusos. A my jedeme dos. Horec. Nemáš mě přibrzdil. Tak, tady je hrádeček nějakej, my jsme se mohli podívat výhledově. Nice, nice. Tam asi teda herci nebudou. My stále pokračujeme, nějak teda všude čisto, perfektos. Zřejmě se už blížíme, jo? Jsme tady. Thank you. Tady? Thank you. Jo? Perfektní, perfektní. Já jsem odpoutat ti. A stopping. Tyjo. Tyjo. To je nice, to je nice. Tyjo. Tak tady budou někde, jo. Tady byly někdo, tam jsou nějaký domečky. Tam se obrátí jako normálně. No. Tady někde by měli být a schovávat se. Jeskyní muži. No, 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 tyjo. Aspoň dáme nějaké záběrose. Jasně, jdeme záběrose furt. Krásný. Jo, nice. Vezmeš to? Vezmeš to? Já se podívám, co tam. Jo. Kdyby byla nějaká akce, že ti dám kameros. Kdyby třeba byl nějaký takzvaně nepříjemný zahínka. Můžeme zjistit, že jsi tady životě nebyl. To je fakt výška obrovská, ale. Jo, no, tady je špatný krok, to se nezdá, ale fakt jako. Jo, jasný. Asi škaputos. A to už je metru, ty vole. Tam je nějaký domiček rozpadlý. Je tady to, jsou tady nějaký ty skrýš, když tak to podívat, tady tam je taky. Tady taky.
To on říkal, že takhle dole to je. Jo, on říkal, že tady až, jsou... Až u moře jakoby, nebo? No, ale ono to je všude, potom to bude někde vevnitř, jako je skvělá se. No, musíme nějak sejít někde. Právě nějaký starý městečko takový, ale... Říkal? Kamenný městečko. Kamenný městečko, no. Tak jdeme si ještě dáme na tu rozhledničku. Tu rozhledničku bych ještě třeba šel. Když tam něco uvidíme. Že uvidíme, no. No jasný. Mně to asi jakože nevypadá tady na herce, ne? Dole. Ty měli takhle krásně, jo? Už na herci jakože je zvláštní. Jak víc asi? Ne. Jedině o tebe, maximálně. Ty vole. Budou tam jde v ústraní, podle mě. Víš co? Nějaká střílna nebo něco. Jde možná cestu z dolů, jo, jasně. Jo. A on psal, víš, nějaká cesta dolů. No, to je úplně slyší, už je to úplně private property. Co to je? To jsou tři budovy. Aha, no, tak to asi nebude tady. To asi nebude, čověč. No, tady to nevypadá na herce. Tady jsou plotovce, vidíš? Tady jsou ploty. To ne, tady to vůbec. Yes. Tak jdeme kaplos. Jo. No, to není tak jednoduché. A kdo ví, jestli vůbec nějaké herce najdeme. Tak aspoň vidíte, že třeba naši klasičtí oficiální herci prostě tady na motě nejsou. Jako styl Liboros, Pedro a spol. No jasný. Jenom Česku a Ukrachez a yes. Tak, my si dáme stopping. Nicméně herci mají být tímto směrem, což už Eric zjistil a zadal do navigation. Homeless people. Už to vlastně ukazuje kolik? Metros? Nebo kilometros? To je to konečně nějaký kilometr, ale... Kilák. Budeme podat po břeží. Tak. Vajnost ale máme. Tak, mimo sebe, toto zřejmě tady by není kaple, jak říkal Erik, ale to je nějaký radar. Tam se dostaneme. To znamená, že my půjdeme stále podél pobřeží, CC a kilák a necháme se překvapit, pane Bolt. Tak a stále pokračujeme. Najsou mi výhledos. Takže to je fakt parádost. Parádost, to je fakt. No a pokud teda to nenajdeme herce, tak to vychlastáme večer na streamu. Klasický. 5 lahviček. 6. Super. Jo? 5. Bylo nás 5. Krásný. To je krásný tady, čověče. Takový styl Austrálie. To je sosy. Znáš, jsou taky ty malinký chatičky. No a to jsou nové pozemky, podle mě to nic. Vidíš to? Tam je něco takového rozflákaného. V těch skalách asi ne, zřejmě, jak psal někde, že dolů. My si půjdeme kilák. Tam jen. Nebo to líbe z nějakou, že se tady máme bál skočen. Ale že to bylo v loni, ne? V loni v únoru nebo kdy? Tady seď, se zeptej třeba. Dneska se zeptáme. Where is? People homeless, los fastos vainos. What costs you to us? Kapičko srům vás? Where is? Domovím se všude. Where is? Tak, my stále pokračujeme směr... Homeless peoples! Tak, zřejmě začíná takzvaně přihořívati. Něco ve stylu herecký dom Kose. Vidíme. Ale jsme vlastně na druhé straně, od silnice. Perfektní, bouře.
Tyjo, Meissner. Meissner Comments letí. Květinos? A máte, jsou různé květinos. Je tam nějaké lože? To je jako nějaký úkryt. Jo. Minimálně zajímavý. Bude to u nás, tak už tam, u nás už by tam byli herci, by tam byli Madracos nebo Kartonos. Tohle to je, když si zapalit cigaretu a venku fouká. Aha, perfekt. No takže to jsme v trapu. Tamhle to bude podobný asi, viď? Já myslím, že to bude jako kněm, já bude nějaký jako... Stejná atrakce? Stejný hud. Vole. Co si, jaká je tvoje konspirační teorie? Co znamená ty domičky tady? A, perfektní. Tamhle, hele, jsou nějaký open dvířka, podívej. A jo, jo. Open dvířka. Ach, to nic, to je pasé. Nebo raz? Já si už můžu prozradit, že přijetěl s náma Liboros a teď nám otevře dveře, Liboros. Aha. Jo. A víš, Alešos? Děkuji. Ej, to je zajímavý. Perfektní. Jdeme si koupen světílko. Teoreticky. Co to nám jako minimálně? Tak si dám brýle do kapsy, kdyby náhodou. Mám volnou prackost. Proskouvávačka. Tam mám brutálos. Tak to je konec. Konečná, ty vole. No. Je fíjný to staré. To ne, to je zase paní asi. Nic vám nedá, ale nevím, jestli to je sobou. Co? Víš, jestli ne, to ne. Starém. To je pak asi, jo, to nic. To je místnost takový nějaká další. Ale na co to používáme? Že to má nějaký úkryt. Vojenský cel nějaký, víš? Perfektní. Už se střílí. No nic. Vypadám Dallas, neznáme bolest. A zkusíme prostě najít. Může tady hrozně smrdit jako hovnem. Jo, počkej, já jdu vlastně, já jdu za opatem, jasný. Tak už mi to jasný. Pěkný práce, děkujeme, naschledanou. Je to krásné, výživné. Jako vypadalo to hodně zajímavě, tohle. Dobro, jako. Škoda, že to nevěřu někam pojet, že jako. Nic, takže my půjdeme na druhou stranu, směr moře. A jedeme dolos. Za 10 minut 12. A stále herci nedohlednu. Tak chlapáci si koupí nějaké občerstvení a ocos. No a my jdeme klasicky Dallas. Tak, můžete dát povodce, fresh juice, sok, bananus, cold drink, chocolate. Protože jsem na herce, se nejsou herci. Malta, čepicos. Still or sparkling? Herci se ty se jsou herci. Are there some homeless people? Homeless? Yeah. Jo? Yes? No. No homeless? No. We are looking for. Prosím, myslíš, jestli se tam, jestli ona je bez jak. Ne, tady, jestli jsou, tak jsme se zeptat anglicky. Tak ty seš herec. Malou, ať to netahám, malou. Yeah.
Tato, ještě se, malou, no, ať si netahám. Já jsem na chlašťu. Takže vidíte, že herci zřejmě. Ale necháme se překvapit. Aktuálně 12 hodin a my stále pokračujeme. Jsem trhali člověče nějaký byliny, paní. Můžeme se podívat ti? Ale je tady vlastně velmi mač píplosu na výhledos. No. Jako dobrý úklid tady mají. A do závodu to nebude, jo. Nějak nikdo neví prostě, ani ona nevěděla. To je divný, víš, že ona ani neví. Tady prodává, ale že by to nevěděla o tom. Nic, ale mě jen dás. Pejsek, no ten je hodnej. Pejsek, to je váš pejsek? Jo? Ježiši, ten ti dá, ten ti dá. Jo, to je. Pejsek, co? Pejsek. Je, malinký, to je váš, jo? Perfekt. Tak, ale my jdeme dás a vlastně máme pak nápadost. Nápadu. Když se budou bez ovce, tak půjdeme. Půjdeme se podívat na tu horost, nebo co to je, a uděláme si výhledost. No a jsme takhle v trapu. Bohužel. Jdeme se tady. No to je furt stejný. Stejný styl. Ty jo. Takže je krásný. Výhledost. A jdeme do vás. Tak, tento pejsek není. Těchto píplosů. A o pátek bude mít nového kámoše. Meissner, Meissneros. Meissner. To je přečelený Meissneros. Tebe nemá rád. Jo, a jo, Meissneros. Meissneros, co jsme spolu udělali za brikule, je. Meissneros. Je, no. A to fakt, fakt asi ho bez pes. Co, těžko? Ano. Kdyby tady jako byl. Má obojek, ale. No. Tak, jde si, jde si po své činnosti a my půjdeme taky. A stále pokračujeme vode od moříčka. Tak zatím to je takové National Geography videos. Tak, můžeme se zeptat tady pana Hloubka. Prosím tě, nějaké hercos viděl jsi? Taky ne. Taky ne. Můžeme zjistit, že naše teorie, jako, že co by tady dělali úplně, viď? Kdyby dal nějakou obživu, nějaký fárečky, samringos. Jako, viď? Tak já hodím, že tady nedává úplně. Nebo si zberu nějaký podporosy. Údajně tady má být 300 herců, ne? Jsi našel někde? Ano. Na letosu, takže. A ne tady, jako na celém Maltě. Na celém Maltě 300 Hz. Oficiálních. Tak to už je v Pardubicích víc, oficiálních. Ty jo, tak to je opět nájsovní teda výhledos. Co? Vynikajícně. Vynikajícně. To je krásně, čověče. Fakt jak žil. Tady ta část ostrova mě baví. A tam to nevypadá nic, takže třeba půl kiláku nebo kolik nic. Tady po té straně, to vidím. A my jdeme dos. Pane Kaktusos, nějaký hercos jste po cestě neviděl? Takže jste slyšeli. My ale jdeme klasicky dos. A je tady opravdu nice. Kdo nebyl na Maltě, tak teď aktuálně je s námi díky tomuto videosáku. Tak, chlapáci šli touto vej. Stále podél pobřeží. Jak tady může být třeba aktuálně 25 stupňů. Takže taková turistická procházka je vynikající. Mají běhose. Tak uvidíme. Nějaký potos, aha. Jo, to je obětra nahoru.
Tak lidé, zatím to úplně nevypadá nadějně, ale my neznáme bolest a jdeme klasicky dál. Tak, dáme asi to pauzos. Domečkos. A půjdeme se chvíli kochati. Krásný tady čověče, to je krásný. No a to připadá jak Austrálie, ostrov. Iceland, neviděl Austrálie, podívejte se. Uvidíte klokany, uvidíte penguins, koaly a tak dále. Obrovská výška, ty, ale obrovská. To jako nevypadá, víc, ale obrovitánská výška. Přesně. Jako viď? To je minimálně zvláštní. Co jsi dělal Liboros? No. A máš se rozdobí si poradil všude. Máme jedná se. Tak, Erikos vidí, nevím jestli to je herec, ale zkusím se zeptat třeba, kde jsou herci. Aha, hm, tak to je turistka. Jo, není úplně špatná, marná. A jestli on si, ona si třeba nemyslí, že jich se nabalit. No, právě, že Erik docela se jo? Neuspěl, no tak. Ale počkej, tak ty to dokážeš rozpoznat, o čem hovoří? No, Erik si mě pokusil zbalit. Tak? Vydálka jsem nenechal, ale. Bohužel. Bylo to ofous. Hřebec, Erik, bohužel. Nechce tě? Říkala? A počkej, ona myslela třeba, že ona je, ne? Ne, to jsem myslel původně, ale jo? Jsem myslela... Říkala, že nejsou žádný? Říkala, že ne. To možná jakoby kamuflovala. Možná... Uvidíme. Uvidíme. Neznáme, byla sami jeden vás. Tak, zatím jsme našli nějaké vrakose. Jestli spadli odsaď, nebo co to je. Máme další. A my půjdeme dál. Tak lidé, nevíme, tady nic, to jsou všechno soukromé pozemky, tam chodí píplosové normálně na fotose, vyhlídkos, nic. To nevypadá na jednu sebi. Tím je to velká píra. Takže pro nás nice, jo, procházka, výletos, tohle. Když jste herce, které zřejmě uvidíte až Čechoslováky. Jak asi na ten kopec ani nepolezeme, tyho nevím. Víš co, kdybychom tam viděli z toho kopcose. A my jdeme dál. Tak a my jdeme směr už vlastně od moře do Centrosu. Přivoláme nějakého bolta. Nebo skočíme na nějakého oslíka, koníka. Jakože výlet to nice, no. Jaké jsou plnosti? Asi žradlos. Open. Jsme se ještě dělali, nebo Erik, na nějaké fighterské kluby, kdy trénuju až od ledna, takže tam mají přestávkos. Nějakou skupinovou. Skupinovou lehcos. Trénoval si trošku, už jsme mohli něco nařáchnout. Tak, ale my to necháme stále klasicky open. Nicméně Vajnos bude muset vypít opátek, počkej. Co to máš tady? Ukáž. Co? Tohle. Nízo. Tak, perfektní. Ale herci nikde. Ani jedno, že? Ano, Rejžo, perfektní. Takže máme tady ve scénáři, že nás pouze Kočanda. Kočanda s Sangyongem. Kde bude balit ti? Zkusíš nějak nebalit? Já ještě. Interview. Československý, ale vědět? Československý. Takže se vydělás. Máme všechno? Kočanda? Hello. Nice Kočandos. Tak. Where are you from? Me? From Army. Maltese. I'm Maltese. Perfect.
Tak, jsi volná nebo free? Necháme to úplně, ale to jde nás. Tak, lidé, už jsme se dozvěděli, že slečna je zadaná, nikdo nechce. Je to tak? Nice. No, necháme to úplně. Attitudes as well for kids. Tak, co jsme se dozvěděli? Yes. Co jsme se dozvěděli? Říkala, že bývají v těch krytech. Jo? A kde v krytech? Někde, no. Jo, někde, aha. Tam přespávají a... Jo. Líbí se rychle, tady se. No. Všechno víte, říct, to tak. Víte, where's the place where homeless people... There is one in Guardamangia. There are a lot of places around Malta. There is Dar el Ken, one house is called Dar el Ken. Dar el Ken? And then there are a lot of the I think the YMCA. It's like a Dar el Hen or Ken? El Ken. Tak doufám, že Erik rozumí. Erik rozumí? Erik, profesionál. Rozumíš něco, Erikos? Tak můžeš mi to nějak objasnit? Jako ne, já tomu rozumím, ale ostatní se do tomu nerozumí, můžeš? Když si tomu nerozumí, tak máš spolu. Perfektní. Takže prostě po Maltě někde tady pobývají. Jo, výhledově. Výhledově. Tak, takže jsem stopping, ale víme o tom, že jsou tady. Dáme si ještě nějaké záběrosy, protože zřejmě toto je poslední asi trip z Malty. Cíjo, práce. Něco pro herce. To je nice, ale zás můžeme říct, že o pátek si vybral dobrou lokalici, location, najsouní. A my Dallas. Tak lidé, můžeme říct, že Kočenda couve a jedna do hvězdíček. Líp jak já. Můžu couvat? Já. Petřeme říčák. Ale tady jsou takové uličky, velice lito, perfektní. Takže second pokus. Nice. Ano, a máme tady Ježíška malckého. Jo, jsem tak Klaus. No jasně, je to Ježíšek. Tak a my budeme na základně takzvaně cuku letu, neboli co by dub. To je takový překladatelský oříšek. Je to pěkný. Všude krásně čisto. Dánej bordelos. A nařáchlá Kočanda. Nařáchlá Kočanda. Perfektní. Perfektní. Bye. Necháme to úplně, ale víme o tobě, že bys to vždycky mohla výhledově takzvaně na attraction s Erikem, protože je stále volný. A kdybyste nějaká Kočendy chtěli, tak má Instagram, který nikdo nezná. Tak, jdeš to? Jdeš po své činnosti? Tak si dáme vidět. No? My ti dáme vajnusy, jak to nekoláme. Na streamos? Na streamos? Na streamos to vezmeme? Na streamos? Počkej, bude to no, perfektní. Tak večer. Nevychal si to úplně v totálu sám. Jo? Perfektní. Tak, zřejmě tady my půjdeme pak. Nevím co ještě, dáme si žradlos, si dám kuře. No ale, kurče, co to vychlastá? No jo, tak to jsou malé věci. To je vlastně převtělný majšner. Nicméně zjistili jsme, že herci tady jsou velice, velice zřídka, až úplně téměř zero. Odtropil hajsovní. Pak ani tak Kočanda, že jo, že někde. V centru jsme taky neviděli, to znamená, že jsme viděli jednu část ostrova, včera dneska druhou část, pak tady ještě nějaká písčitá pláž, nebo část. Takže aspoň máte i představu o Maltě. My jsme vidíme žalos a ty jsou žalos a to necháme takzvaný open. A máme tady lito předkrmos, kdy tady mi pak ještě další předkrmos,
dáš jídlo, snuješ radlost, takže to je A1 pivězdiček. A máme tady další předkrmos, co jsou nějaké rolky. A pak si dáme hlavní chod. Pim. A já jsem si dal baby chicken, bramborová kašos. Erik má teda nějaký... argentinský. Jo, a co k tomu? Nějakou bagetkost možná? Ranočičky. Ranočičky. A ty se dělal. Tak, people, můžeme zjistit, že žádost tady a jedna pivězdiček. Co to myslíš? Top. Top. No a na závěr se ještě bude zákuseček. Na závěr děkujeme, vynikající práce zákusečky. Já si pak musím dát výhledově dietospim. Tak, píplosové, pomaličku, ale jistě jsme dojedli. Počasí je stále a jedna pět hvězdiček, takže uvidíme, co vymyslíme. Nicméně opravdu nice. Nice sos. Tak jdeme si tady okolo. Pim. Erik. Už to není Erik, ale je to Zeus NPC. Konečně normální tyvo instáč, který si můžu zapamatovat. Zeus NPC. Perfektní. My jsme jaké jsou panosy, opáteček se sešel ze země vykákatí. Ale my, nebo to zase vymyslel ty, Zeus NPC, že bychom se šli podívat i kam? Kam? Katakomby. Katakomby. To se samozřejmě hlavní iniciátor vidíte, plánu. Nějaký památky uvidíme, co? Takže to udělám takový načelno George Raffi, ale co tady má? Opáteček ještě nahoře. Jdeme se tady ještě podívat. Tak, dáme si teda katakomby, jo? Co máš tady nahoře? Tam je taková. Jo? To je taky balkon, když se podívej. Yes. Perfektní, ty vole. Co máš nařáchlý tady? Paráda. Ty jo, to je výhledos. Venkovní fitko bych si tady udělal. Ty jo, fakt? Na záchrý, to je jasný, ty vole. Paráda. Parádos. Krásné počasíčko. Sluníčko svítí, ty vole. Tak. Krásně fouká. Tak a pokud chcete vidět katakomby, tak si pustit další dílos. Já ti dám koment.